Kde má Vajta? Jinak ty máš toho dětstva celkom traumy, čo? No, jakože, ako se to vezme, víš? V škole to bylo také, že OK, horší to bylo ale v zájmovom krůžku. Ty jsi chodil do nějakého zájmového krůžku? Jasně, byl jsem 3 roky mladý hasič dobrovolník. Wow, ježe ty chceš všetko zapálit? Však, veď to jsem si aj myslel, ale keď jsme se učili sfukovat svěčky, tak mi bylo jasné, že tam něco nie je v poriadku. Aha, a proč si tam potom zostal? No víš, jakože, já jsem tak jakože uvažoval, že se vypracujem až na šéfa a potom všetko zmením, chápeš? Budem mať v cisterně na mesto vody benzín. A? No, no, čo? A? Odhalili ma. Jaké prekvapenie. Víš, a potom to najhoršie, ty výsluchy. Schoval jsem všetky hasiace prístroje a nastavil v kotolni bombu. Bombu? Ale, na chémii nás učila bývalá pyrotechnička, pani Bombičková. O, je to tu miláčik. Áno. Si si istý, že neklameš? Na 100%, čento per čento, určite neklamem. No, možno trochu, ambition, ale nevedome. Oh, s tebou je to fakt ťažké. Ja viem, aj môj psycholog to hovoril. To je tým detstvom, tak na budúce. Dovi a alles Gute!